Dívej se, dívej, děvče, do tmy. Chlapče, ty taky. Výklad karet na tvé odvážné já. Co ti dělá problém v realitě? Je otázka číslo 1. A v dívej se do tmy vykládáme čím? Kartami jak nahoře, tak dole. Takže jdeme na to. Co ti dělá problém v realitě? Tahle se ven. Chaos. No aby ne. Princip nahoře stromový, princip dole zkroucená perspektiva. Syntéza vzdálení, chodci a výsledkem je chaos. Co ti dělá problém v realitě? No, to je jednoduchý. Jednak to, že tam není teď přístup do těch stromů. Aspoň ne tak jako dřív. Jako do té přírody. A chaos je výsledek. Ten bude, ať se budete snažit, jak se budete snažit. Ale ten problém je zkroucená perspektiva. To znamená, nevidíte věci jasně. Není to možný. Z nějakého důvodu to není možný. A ten důvod může být někde tady nahoře, v tom, že se mění ekosystém. Mění se ekosystém světa. A mění se prostě ekosystém světa. A aby se tak mohlo dít, aby se nacházely nové vztahy, nové pořádky. Jako není možné, abychom viděli situaci jasně. Že ta perspektiva je zkroucená duchovními silami. Bude v tom hrát roli asi nějaký přesvědčení. Bude v tom hrát roli nějaký světonázor, který mám. To všechno asi jo. Jo, můžu si pokroutit svou perspektivu tím, že budu trávit příliš času na sociálních sítích, což mě vede k myšlence, že radšiš. Odešel z WhatsAppu, což kdo ne? Ale začíná radšiše štvát obecně. Facebook. Protože si uvědomuje, jak Facebook kroutí jeho perspektivu. Otázka je, existuje netoxická sociální síť? No, našel jsem jednu. Možná, že taky najdete. Nicméně, zkroucená perspektiva, tedy může být nahlížena znovu nepokrouceně, když vystoupím z něčeho, co mi nedělá dobře. A to nemusí být nutně Facebook, jestli mi rozumíte. Může to být něco, kde se trváváte už dlouho. V práci třeba nějaké, která vám už nevyhovuje. Děje se tam spoustu věcí, kterým nerozumíte, nechcete rozumět, popíráte, nechcete vidět. Jenom proto, abyste tam mohli být. Vidíte, co se tam děje, vidíte do zákulisí, ale už to nechcete vidět. Abyste tam mohli zůstat. Takže tady bude východiskem to stát se vzdáleným chodcem, vidět najednou všechno jako z dálky. Vzdálení chodci. O, už to začíná být těžký, radšiši. Už to začíná být těžký. Já myslím, že poselství je jasný. Teď je otázka, čeho se nejvíc bojíte.
Čeho se nejvíc bojíte? Cíl cesty. No, takže, to se vrátíme k pondělnímu kartopádu, že? Tam je to popsané. Dobře. Takže vlastně strach, to, čeho se bojíme, je to, o čem se hovoří v kartopádu. Stručně řečeno, z toho, že bych měl hodit do vztahu jablko sváru. Tak, co skrývá tvá nespokojenost a co maskuje? O můj bože, Radžníši. Cítíš to taky? No, co skrývá tvá nespokojenost a co maskuje? Skrývá toho hodně. A je to zajímavý, protože obě karty, které mi tady vypadly, jsou spojeny s vodou. Plavec a žahnutí životem medúzy ve vodě v moři. Tak jo, tak já si počkám. Co se děje, Radžníši? Úplně mi začalo být horko, to v první řadě. Přičemž netopím, abyste si nemysleli, že tady sedím v roláku, mám tady 25 stupňů. A úplně se mi udělalo horko. Horko, dobře. Vaše nespokojenost skrývá vaše náchylnost ke škodlivému duchu. Ať to znamená, co to znamená. Vaši únavu, vaši horkokrevnost. A co ještě? Mě to přestalo úplně bavit teď. To je ono. Vaše nespokojenost zakrývá to, že vás něco nebaví. Asi se tady za chvíli vypláču. Ježišmarja. Asi se tady za chvíli vypláču. Dám tyhle karty stranou. Vytáhnu si kartu, co tě ochraňuje. Musím si sundat boty normálně. Koukám, jak padají vločky, to sám je to uklidňuje. Vlastně se teď vracím k tomu, co říká opět kartopád černý. Dívej se z okna. Uklidňují mě padající vločky, padají taky ty velký kusy. Velký kusy toho sněhu padají. Kdykoliv chci začít vykládat karty a uvědomuji si jednu věc. Musí mě to bavit. Nejde dělat věci jenom proto, že člověk musí, že jo? Dovidíte to, a to jsem vyspalej. Tady jsem teď dopil ranní kávu. Před hodinou už asi. Asi spolu máme jenom bejt. Teď to ale opravdu padá jak na pohlednici od Lady. Tak. Nit osuru. Asi se mi čím dál víc plakat. Čím dál víc. Co tě ochrání? Nit osudu. Nit osudu. Nic jako, že ten osud pořád podceňujeme. Dostali jsme něco do vínku. Princip nahoře, tři sudičky. A kdo z vás se svými sudičkami kdy promluvil? V duchu.
Kdo z vás se zeptal? Sudiček, co vám přisoudili? Asi se všichni cítíte jako plaváčci. A zase tu máme tu vodu. Jediná ochrana může být ta víra. A podpora plánu je princip dole. To, že budu podporovat sám své plány. Že nezradím své vlastní plány. Takže to je o zradě. Ochrání mě, když budu loajální sám k sobě. Ke svým plánům. Okolí. To mě zradí vždycky. To mě vždycky vysvětlí, proč nemůžu něco dělat. Jo, asi něco je jinýho, když dostanete účinný velet, jakoby k vaší věci. Ale znáte těch tisíc řečí okolo, když vám někdo řekne: a už jsi vydělal. Už jsi něco prodal. Když to každý schodí, jakoby to, co máte v plánu. Když každý chce udusit nádech vaší jako inspirace, nádech vaší touhy. Potom žít nějaký lepší jako život. Jede vlak. Teď si připadám jak ve Stalkerovi. Stalker. To je film. Od Andreje Tarkovského. Velmi starý. A je to oputování spisovatele, filozofa a ještě někoho. Intelektuála. Do zóny, kde se plní přání. A hedvábná mapa, pokud ji znáte, tak v ní je ve znělce takový úštípeček, jak letějí ty dvě vrány nebo ty dva ptáci na hromadě písku a najednou ta jedna zmizí. Protože ta zóna má i nebezpečný místa. Z ničeho nic. Něco zmizí. A tam mi chodí teď, že nit osudu může udělat to, že něco zmizí, aby vás to vlastně před něčím ochránilo. Zajímavý, jak jsem se teď sklidnil, co? No jo, je to tak? A přijde mi, že to jsou jako jakési energie, které s vámi budou cloumat v tom nadcházejícím období a uvědomte si, co pomohlo. Pomohlo jakoby být s tím, co cítím. Nepomáhá to popřít, ale pomáhá tím projít. Teď se cítím tak, teď se cítím tak. Nelpím na tom, nechávám to probíhat, prodýchávám si to. A tak zpracuju něco, o čem ani nevím, co je. A dotýká se to osudu v tuto chvíli, dotýká se to ekosystému, dotýká se to světa a nemusím tomu rozumět. A můžu mít z toho strach, můžu z toho být smutný, můžu z toho být unavený, můžu se nudit a to všechno je jedno a to samé. Má neschopnost přijmout radu od svých sudiček. No jo. Jako kdo za vás zapálí světlo ve vašem srdci? No, nikdo to neudělá. No, vás to nikdo neudělá. Možná v určitý životní fázi, když to bude hodně těžký, tam přistoupí třeba Panna Marie, která vám vlije světlo do vašeho srdce. Hmm?
Jo. Cítíte to teď? Já úplně cítím, jak tady je jako s náma. Nehledě na to, jaký chyby jsme kdy udělali. Pořád nás má ráda. To je velká úleva. Že nás někdo miluje tak bezpodmínečně. S tím vším, co jsme kdy udělali. Sami sobě a druhým. Je to úleva, když nám dá tahle energie. Lásku, po které tak toužíme a kterou nemůžeme získat nikde jinde, i kdybychom se rozkrájeli. Tak jo. Nechce se mi teď z té energie odejít. Teď se mi tady v ní chce dokonce i jako být. Najednou si připadám v bezpečí. A nic se nezměnilo, za okny stále sněží. A já jsem pořád tady. A přitom se změnilo naprosto všechno. Najednou tady je klid. Jo, nemusím zářit a být veselý, ale můžu mít v sobě vnitřní klid. Nemusím všechno zvládnout a všechno dokázat. Všechno vědět. Všude být. Můžu být tam, kde jsem. V naprostém klidu. Není to skvělý? Zakotvím v sobě ten pocit. Zakotvím ho v sobě pro celý nadcházející čas. Zakotvím ten pocit v sobě, abych se nemusel bát, když se dívám do tmy a do chaosu kolem sebe. Abych mohl tím chaosem projít v naprostém klidu. Bez toho, aniž bych cokoliv řekl. Abych cokoliv udělal. Bych cokoliv napravil. Dívám se do tmy. A jsem v klidu. A jsem naplněný láskou, která je ve mně zakotvená, stejně jako světlo. Má tma uvnitř mě je mým světlem. Nebojím se ani své vnitřní tmy. I v mé vnitřní tmě dokážu spočinout v naprostém klidu.
jaké to tam je. Jak osamělé to je. Ještě rdí se slunce při západu. A neštěná báseň mi připomíná to, co se teď děje uvnitř mě. Je na mém YouTube kanále a cítím, že ta báseň získává hlubší smysl, tak jak s ní spolu jdeme v průběhu měsíců. Už je to dlouho, co jsem ji publikoval. A získává stále pro mě nové a nové vrstvy. Já se tady dívám do krabičky, kouzelné krabičky, jestli tady nemám. Jestli to nemám někde vytisknutou. Asi ne. Mám tady všechno možný, dokonce mi krabička voní. Je. Ježišmarja. Tak to asi nechám být. Konec konců, vy si můžete poslechnout. Myslím, že je ve Věštecké... Ne, není ve Věštecké. Je v kompletním obsahu. Takže ten, kdo má kompletní obsah, si ji může pustit. Jinak je z filmu Poezie. Takže film Poezie se dá třeba najít na internetu ke stažení. Nemám to tady. A v tom filmu je ta báseň obsažena. No, vydá ho. A teď jsi tady vysypal karty na zem. Ježišmarja. Teď jsi tu vysypal raždíši karty na zem. Tak si je tady musím zvednout. Dobrý. Tak jo. Takhle to dneska necháme. Ještě se podíváme, jestli jsme něco nepřeskočili. Ne. No, myslím, že jsme udělali dost velký kus práce, když to někdy tak nevypadá. Vypadá to, že tady kradíš vykládá kartičky. Se u toho směje, anebo je moc chytrý. A stejně ta věštba, jak se sama vyjeví, co? Aniž by bylo potřeba jí hledat. Jo. Tak jo. Já už si tady dorovnám karty do krabiček. No a my se uvidíme v pondělí v černém kartopádu. Tak zatím, drahé duše. Cvaky, cvaky a pořadu je konec.